čaute ľudia, som tu ja zase Nukleár, znovu z Minecraftu a tentokrát si ukážeme server Forevercraft, který je na verzi 1.2.5. Dnes som tu s Denicerom Nazdarek. A s Hobem neboli Alfou. Nazdar. Taky bych chtěl upozornit, že bych to natáčel já, ale chtěl jsem si vyzkoušet, jak Nkular renderuje natáčí videa. A taky chci upozornit, že tady Nkular a Hobo už hráli. A natáčíme to pro kanál GameKillers.sk. Tak natáčím přes Windows Live Movie Maker poprvé, protože jsem neviděl, že čeho vůbec... Ne, natáčíš přes Fraps a upravuješ to přes Windows Live Movie Maker. Okay. Takže mě nesuďte, jaký jsem já debil, prosím vás. Hlavně mě nesuďte. Okay. Já mu s tím pomůžu. Takže tady je můj prekrásný luxusní barák. Já jdu k tobě. Teď si ukážeme Hobovu železnici, kterou stavěl úplně sám. Můžeme se s ní i projet, když dovolíte. Tak mi hoď minecart. Tak pojď, tak dojdi ke mně. Protože já mám taky bordel v těch truhlách. Hobo, doufám, že to nevede do lávy. Nevede. To Neboj se. Pojď, můžeme jít. Dobrý, mám si to otočit, nebo to mám nechat takto? Ne, pojď, tu otatok musíme začít, protože hen tam je vidíte. Nevím jak ty, ale já začnu odsud. Já už jedu. Takhle si dáme minecart. Tohle je rychlostní železnice. Tohle trochu nedostavěl, jak tak koukám. Ne, to tak malo být. Jo, nedostavěl. Tady vidíte, minecart se zničí obyčejným bouchnutím. Tohle je rychlostná železnice. Hobo jde zkontrolovat svý železnice, prosím tě, nestoj mi v dráze. Prosím tě. Už jsem nachystal menší pas. Sakra. Co mě trafil? Teda by se to mohlo vyrazit? Jo. Jedu. No, Hobo, děkujem, že jsi mě zpomalil. Můžu říct? Dobré, tak ale nechoď mi do cesty. No. Takže jedeme. A pas? Parádna. Takže takhle, tohle stavil všechno sám. Ježiš. Ty seš magor. Nevadí, dáme si zpátečku. Aspoň víš, kam to vede. A já se vrátím taky zpátky. Můj minecart. Šlohl jsem ti Minecraft. Ano, Šlohl jsem ti Minecraft. No. Takže teď, pak za chvíli si ukážeme spawn. A teď si ukážeme mob arenu, která je taky... Plná? Jo. To je pro mě něco nové, protože to je první video, které nenatáčím já. Jo. Takže mob arena je vlastně plugin, jak můžete vidět. A zkusíme ji. Mob arena a join. Ne, arena je v progresí. Ano, tak si můžeme dát, že warp XP arena. To taky není špatný. Ale boj XP arena? Jo. Ale boj predmu barák a vyničit ty zombie. Pro vlastní nebezpečí epic. Takže takhle půjdeme. Chceš zemřít, jdi dolů. Já blbec si nevzal diamantovou helmu, ale však to nevadí. Za 200 si koupíte heal, já mám kolik? Ale mi pravý hry. Na. blbečku. Díky. Tak hoď mi, on je můj drevený. Jde si. Jsem. Na, chytej, hav. Na někoho se naštvali moje psy. Ano, zapte ho. Moje psy jsou naštvané. Ne, počkat, to nejsou moje psy. Ne. No, on jich zabil. No, ty jsi špíňa. Sakra. Killing spree. Jenže i někdy bych aj já mohl natočit mob arenu, vidíš. Například. Jsem tu prvýkrát v mob areně a baví mě to, ne? Nevím, či jsem to ukazoval, ale... Sakra. Ale mob arena je vlastně plugin. Je to volně stažitelný plugin. Asi tak. Jako například LVCčko, Outme nebo Zabít Automessage. toho Cave Spidera, já ho nemůžu zabít. Koho? Nkular, je tu jaký spider, který ho nemůžu zabít.
Jo, to je hlavní boss, ale já ho můžu zabít. Já mám na to svoji specialitu. A jdou po mně pigmeni. A jsem mrtvej. Zabij ho, zabij. Už jsem mrtvej. Sakra, buguje se mi to. Já jsem dostal 8 zlata. Jo, taky dostáváte za každý level nějakou věc. Ten vidíte, že máme level 13. Na další krát si beru tanka. To je podle mě nejlepší, ale není špatný ani King. Ale dostal jsem pejska. No ty vole, tohle hraješ je to. Když vás to už nebaví v aréně, tak se prostě necháte zabít nebo napíšete. Nech se zabít a půjdeme znovu. A vezmu si tanka. Dostal jsem Grey Wolf, peříčko, furnejsku v Minecraftu, Dirt, 8 goldu a 1 stick. Já se portnu do homu a uložím si věci. Sedni, pejsku. Sedni, můj pejsek. Dá si Teď se dole. kouká, jak bojuje Endwall. No nic, se mu pade neplná. Takže IPčku Napiš a další věci najdete v popisu videa. Si zapnu Fraps a natočíme mob arénu. Tak ok, pro toto video se mnou byl konec, nebo aj trapas. Takže já se s váma loučím a loučí se s váma The Nicer Jo, nazdarek. a Hobo. Nie. Tak čuste při dalším videu.